tunelování. Bravo. A nebo konkrétní předměty, jako třeba VHSky. A nějak jsem nechápal, proč to někoho zajímá. Já neviděl jsem leta. Tehdy měla dvě. Pan Karel Božský o mě řekl, že jsem zlo. Já jsem hrozně ráda sledovala Volejte řediteli o víkendu. Byla to nájemná vražda. Máte spojenou nějakou zase vražednou historku i s Tamagoči? Když to převzala televize Nova, tak se z toho stal fenomén. Jak se jmenovala žvíkačka, na kterou dělal reklamu Jaromír Jágr? Já jsem Michal a tohle je můj mashup a mými dnešními hosty jsou investigativní novinář, spisovatel, scénárista, autor knih jako například Bos Babiš, Kmotr Mrázek nebo Rudý Zeman, Jaroslav Kmenta. Dobrý večer. Dobrý večer. A také autorka knih 90ky Millennium, Hezký, ale narovnej se, a také autorka instagramového a facebookového profilu Pure 90ky Johana Fundová. Johano, ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. A vítám také diváky tady v pražském divadle Not. Dobrý večer. Já se vás rovnou, dámy a pánové, zeptám. Co se vám vybaví, když se řekne devadesátky? Ivan Jonák. Výborně. Co vám? Narození. Vy jste se narodil v roce 90? To ne, ale později. V té dekádě. Dobře, dobře. Ještě tady si vás zeptám. Devadesátky. Privatizace. Výborně, devadesátky. Seriál devadesátky. Dobře, výborně. Jaroslave, co se vybaví vám, když se řeknou devadesátky? Teda já nevím vlastně, no. Devadesátky jsou pro mě svoboda, nová společnost úplně, nadechnutí se do nové etapy a takový jakoby ponoření se do občasných průšvihů, bahna, a podsvětí. Tak takhle obecně, ale pokud třeba to mám zosobnit s nějakou známou věcí, tak pro mě rozdělení federace a Zeman, Klaus, Havel. Johano, co se tobě vybaví, když se řeknou devadesátky? Já to mám trochu nebo hodně z úhlu tehdejšího dítěte. Takže jsou to různé fenomény ze západu, televizní seriály třeba Xena, Dallas, Vražedný pobřeží, ale i třeba časopisy, Bravo, anebo konkrétní předměty, jako třeba VHSky, Tamagoči, Walkman. My se o těch devadesátkách budeme bavit i z té veselější části, i z té vážnější, protože byl to nejenom ten dneska už trošku možná bizár, nebo ta nostalgie nás lidí, kteří jsme vyrůstali v té době, ale pochopitelně i divoká 90. léta spojená s politikou, s organizovaným zločinem, s ekonomikou. Já jsem myslel, Johano, že řekneš fotka Dády Patrasové, Karla Svobody a Felixe Slováčka v McDonaldu v roce 92. Protože tím tvoje fascinace devadesátkama začalo, je to tak? Je to tak. Vlastně v roce 2017, pokud se nepletu, McDonald's zveřejnil snad poprvé na internetu tuhle fotku. Bylo to k výročí 25 let McDonaldu v České republice. A mě tehdy ta fotka tak fascinovala, že jsem ještě ten den založila na Facebooku Pure devadesátky. A tak to celý začalo. A je to vlastně pro tebe dneska ještě vášeň a zábava, anebo už je to na jednu stranu práce a na druhou stranu trochu prudá se furt o těch devadesátkách a o miléniu bavit? To je super otázka, je už to tak půl na půl, se přiznám. Ale stále se objevují občas nějaký fotky nebo konkrétní fenomény, který mi někdo pošle a já je třeba neznám nebo je vidím poprvé. Jaroslave, pro vás to byl nějaký zásadní okamžik, když se v 92. otevřel první McDonald v Česku? Pamatujete si to? Já jsem byl redaktorem agentury ČTK a pamatuju si, že jsem byl vyslaný, abych reportoval o tom, co se tam dělo předtím. Fakt nekecám. To jde snad i dohledat jako v archivu ČTK. A protože bylo to ve Vodičkově ulici, že jo? No, no. Ano. Tak první mekáč otevřený a tam prostě lidi se předháněli, kdo tam přijde první, kdo si nakoupí ty skvělé výrobky, že jo, nebo pochutinky. A byla tam hrozná fronta, ale na druhou stranu tam byli
lidé, kteří nesouhlasili s tím, že jsem přišel tenhle ten řetězec a protestovali a poukazovali na to, že se vlastně zabíjejí zvířata hrozně a tak dále. To byly takový ty první jako eko kritiky tohohle toho západního systému. A já si pamatuju, že jsem právě na tohleto poukázal v té reportáži, že jsem ukázal, jakože, jak tam fronty, jak tam lidi čekají a na druhou stranu je další fronta lidí, kteří s tím nesouhlasí. Bylo to takový docela malý poprask. Ale popravdě řečeno, já mám teda hrozně spojený, teď jsem netušil, že to tady ukážete, tu fotku s nějakým mekáče. Já mám spojený McDonald, a nemyslím to zle vůči McDonaldu, pro boha. To v žádném případě s vraždama normálně, protože... A tak to nás zajímá, no dobře. Protože... Jsem rád, že není McDonald's sponzorem tohoto pořadu, ale pojďte. Protože tuším, že v tomhletom McDonaldu právě se v 90. letech odehrála jedna vražda, tam zastřelili, nebo poblíž toho, teď si fakt nejsem jistý, jestli přímo tam, anebo hnedka vedle, člověka, jako byla to nájemná vražda, která nesouvisela jako s ryze podsvětím, s vyřizováním si účtu podsvětí, ale byla to prostě vražda člověka, který vydíral nějaký lidi ohledně nájemného ve svém činžáku. To je jedna věc. A druhá věc, shodou okolností tady v té zlaté knize, kterou jsem dopsal letos, je to jako novinka na trhu, Světská mafie pojednává hlavně o králi podsvětí Antonínu Bělovi, tak jeho taková jakoby třesk toho všeho dění okolo jeho osoby a jeho rodiny, tak se odehrál na dálnici D1 na čerpací stanice, kde je McDonald u Průhonic. Je to hnedka asi, já nevím, 5., 6. kilometr za Prahou. A tam došlo k přestřelce dvou mafiánských skupin, Arméni versus Dagestánci. Jen se štěstím to neodnesli nikdo z civilistů a oni se tam postřílili vlastně vzájemně. A bylo to vlastně kvůli aktivitám ty rodiny Bělů. Já jsem doufal, že my se tady budeme bavit o tom bizáru a že vy budete ukazovat tu odvrácenou stranu 90. Netušil jsem, že začneme tak zhurta a hned vraždou v Mekáči. Dobře, tak uvidíme, co budete říkat oba na další obrázky, které jsem si tady na vás připravil, protože tohle tady, Johano, ty popisuješ jako esenci 90. Přesně tak, ale já bych možná ještě dodala náhled toho bizáru, protože jak tady pan Kmenta popisoval otevření, jak jste psal o otevření ve Vodičkově, tak mě ještě z těch fotek zaujalo otevření v Ostravě prvního McDonaldu, protože tam tehdy hráli mažoretky a orchestr. Tak to mi přijde teda taky takový pure. My v Ostravě jsme byli vždycky speciální něčím. Tak mě zajímají ještě teďka tady další obrázky. Já to ukážu s dovolením i na kameru a i divákům. Jestli poznáte, co je tohle. Jo, slyšel jsem správně? Tamagoči. Ano, výborně. Prosím vás, kdo tady měl Tamagoči? To jsem čekal, já samozřejmě taky. Vy jste neměl, Jaroslave? Já jsem neměl Tamagoči, já jsem ještě odkojený tou generací, který jsme měli, jen počkej zajíci. Takový to, víte, jak tam sbíral ten zajíc, ty, co to padalo? Vajíčka, no. Ty jsi měla, Johano, Tamagoči. Já jsem měla a já ho mám s sebou i. A netušila jsem, že se o něm bude mluvit. Já jsem myslela, že ho tak jakoby jenom ukážu. Ale... A zaznamenal jste ten boom, jako, jak to všechny děti jsme v 90. museli mít prostě Tamagoči? A máte spojenou nějakou zase vražednou historku i s Tamagoči? Ne, zatím ne, vražedná historka ne. A teda divím se, já se musím zeptat svých dětí, kteří jsou dneska odrostlí, ale narodili se v 90. letech. Jak to, že jsme neměli doma Tamagoči? Byli možná inteligentní vaše děti. Ježiš. Na rozdíl od nás. A máš tady, můžeš ukázat Tamagoči? Já jsem ho našla. Tehdy měla dvě. Jedno takhle nějaký jakoby asi originální a jedno neoriginální. A to neoriginální, když jsem našla asi po 20 nebo 15 letech, tak bylo celý nafouklý, že mělo nafouklou tu baterku a asi by možná i vybuchlo, kdybych ho nevyhodila, tak možná, že pak někde vybuchlo. Ale možná, že tak se lišilo originální a neoriginální Tamagoči. A co jsi tam měla za zvířátko? Já jsem měla takový kuřátko, který naštěstí nepotřebovalo jíst v noci, ale spousta mých kamarádů měli Tamagoči, který jakoby vyžadovali krmit a starat se o ně i během noci. A to si i pamatuju, že někdy jejich matky vstávaly kvůli tomu, aby za ně nakrmili to zvířátko. To byla strašná věc. Nechápu, že jsme vůbec přežili. Mám tady další poznávací věc. Jestli uhodnete, co je to za partičku a o jaký seriál jde? Tady se ptám v zadních řadách. Ne? Nikdo? Ano, správně, ještě to řekněte na mikrofon, prosím. Beverly Hills 920. Sledoval jste, Jaroslave, Beverly Hills 920, nebo vás příběhy
Brenda, Brandny, Dylana, Steva a spolu minuli. Já jsem hrozný, já jsem se na to asi nedíval. Já jsem viděl možná jenom nějaký začátek a nějak jsem od toho odešel. Omlouvám se, nejsem úplně jako adresát. Jako při vší úctě, vy nejste asi úplně cílovka toho seriálu. Já bych byl docela překvapen, kdybyste řekl, že jste se na to díval. Já si pamatuju, že to je ten název vlastně se dostal do povědomí široké veřejnosti, když chcete vyjádřit, že bydlíte v nějaký luxusní čtvrti, takže jako třeba v Nymburce, to je ta čtvrť Beverly Hills, jako ta luxusní, že se říkal. No to je jediný co. Kdo tady prosím vás sledoval Beverly Hills? No, je tady několik. Ty jsi taky sledovala Beverly Hills? Sledovala. Já jsem tomu nerozuměl, když jsem byl malý. Mně to přišlo strašně jako sofistikované. To nevadí, já taky ne. Ale taková zajímavost. Spousta lidí si myslí, že Beverly Hills 90210 vlastně byla na Nově nejdřív, jako seriál, že to bylo na Nově, ale ona už to koupila Česká televize původně a snad ta první série byla celá na České televizi. Takže i Česká televize chtěla, aby diváci se seznámili s životem bohatých 18-letých Američanů, kteří do školy jezdili kabrioletem a řešili přece jenom trochu jiný problémy než Češi. Taková česká realita 90. let prostě. To není ten seriál, kde byla taková ta paní s hezkými vnady, jak tam zachraňovala ty To je pobřežní hlídka. To je něco jiného. Ale ony ty hezký vnady byly skoro v každém americkém seriálu. Přesně, tady se taky našlo vnad. Další poznávačka. Poznáte, co je tohle? Slečna? Jo? Poggy, ano. Kdo jste, prosím vás, hrál Poggy? No a to je, víc lidí hrálo Poggy, než se dívalo na Beverly Hills. Jaroslave, vy to já netušíte. Já si pamatuju, že moje děti sbírali Pokémony. To bylo později. Tohle se tak jako hrálo, že se to obracelo a kdo obrátil, tak vyhrál. Že jo? Tak co já jsem dělal v těch 90. Pracoval, odhaloval korupci a zločin a my si hráli s Poggy a Tamagoči. Johano, ty jsi měla Poggy? Měla jsem Poggy a mě by zajímalo, jestli si někdo pamatuje, jak se jmenovalo to házítko. To tvrdý házítko. Kin. Jak? Jo. Kir? Kin? Kin. To bych si nepamatoval. A to jsem to měl. Dobrá. Tak mám tady další věc. Jestli poznáte, z jakého seriálu jsou ti to hrdinové? Vražedné pobřeží. Slyšel jsem správně. Ano. K tomu. A pamatujete si, jak se jmenoval ten hlavní hrdina? Nick Slaughter. To je poučené publikum tady. A pak jestli ještě poznáte, co je tohle? To je Karel Gott na Rotopedu, to poznáte všichni. To je z knihy. Zajímavost je, že ta fotka je otočená jakoby zrcadlově, ale ona... Jakože Karel Gott byl vzhůru nohama? Ne. Jakoby zleva doprava. Ano. Prostě. Ale ona taky i v ČTK a já vůbec nechápu, proč. A mimochodem, to je tady fotka, kterou jsem si vypůjčil z knihy 90. Johany Fundové. To mi přišlo taky, že je to esence 90. Karel Gott v obleku na Rotopedu. Je to tak. Já připomínám jednu scénku, kterou jsem zažil s panem Karlem Gottem, teda dnes už jako s nebožníkem. Velká půcta za to, co všechno vytvořil. Já jsem ho měl docela rád, jako pěvecky. Jako neměl jsem rád takový ty jeho vztahové věci do politiky anebo k těm různým grázlíkům za tu dobu 80. 90. let. A já jsem právě při mapování série, která se jmenovala Kmotr Mrázek, o vládci českého podsvětí, který ho zavraždili v lednu 2006, tak jsem tam narazil právě na jeho doteky právě s touhletou partou těch lidí. A já jsem ho potřeboval konfrontovat s tím a myslím, že vlastně to byla kolegyně, kterou jsem pověřil, protože on se mnou nechtěl mluvit. Tak on říkal, ne, nebudu s váma komunikovat na to téma, na moje vlastně jako v úzovkách vztahy s vexláky bývalými, protože vím, že pan Kmenta to je zlo. Tak já od té doby vlastně se pyšným titulem... Že vás mistr nazval zlem? Zlo, tak já jsem zlo. Jak se vám spí? Jako v té době se mi spalo sladce, protože to pan Karel Božský o mě řekl, že jsem zlo. A to je boží. Ne, Jaroslav, já vím, že teď jako ty ukázky tady byly trošku nefér, protože zatímco my si opravdu hráli a sledovali tyhle věci, tak vy už jste pracoval a rozkrýval jste spoustu jako zajímavých kauz v 90. letech. Ale zajímá mě, byl to vlastně zpětně viděno pro začínajícího novináře jako zlatý věk, ve kterém se dalo začít, protože se toho strašně moc dělo a teď nechci, aby to vyznělo zlé, ale prostě ta konkurence byla slabší, protože ti bývalí komunističtí novináři asi vám mladým konkurovat vlastně ani z podstaty nemohli? Tak
Ono se to dělo tolik, že ono vlastně jako jsme ani nestíhali pojmout úplně všechno a zároveň s tím ještě probíhaly takové ty společenské změny, které bylo nutno taky jako reflektovat. To znamená, ono zase nezbývalo tolik času na investigaci jako takovou. Jo. Takže to bylo prostě jako, vlastně já mám spojený 90. s tím, že jsem začínal psát o, právě o, tom, o té rozdělení federace a pak hrozně moc o vyrovnání se s minulostí STB do společnosti pořád doteky, agenti STB všude možně a tak dále. A teprve až po polovině 90. let mě to tak nějak jako vrhalo do toho zkoumat, co je v té společnosti špatně, protože do té doby, tak teď zjednodušuju, že jsme tleskali tomu, že se to všechno změnilo, že odešel komunismus, socialistický tržní, nebo pardon, socialistický způsob uvažování anebo vlastně i ekonomiky. Ale to nové, co přicházelo, tak do té doby jsme vzývali, ale pak jsme najednou zjišťovali, že vlastně se toho občas jako schopili lidi v té transformaci té společnosti, kteří to vytunelovali. Později vlastně ten název. Já jsem zapomněl jsem vlastně říct, pro mě vlastně 90. je spojený s takovým jako hezkým výrazem tunelování. A teprve pak, vlastně po druhé polovině 90. let, jsem objevoval ty různé zvláštnosti, týpky lidí, kteří byli navázáni zejména na tu bývalou vexláckou éru a kteří dostávali, jako, kteří se dostávali k velmi zajímavým zakázkám státním a ovlivňovali to veřejné dění i tu politiku a státní správu. Takže až druhá polovina 90. let byla pro mě takový jako fakt drasticko šílená, že na každém druhém, třetím kroku zakopáváte jméno Františka Mrázka, pak Miroslava Provoda, takových těch vexláckých S. A pak najednou prostě, bych řekl, to už je pak v té dekádě konce 90. let, i v souvislosti s touhletou partou, najednou začnete zakopávat to jméno Andrej Babiš, který vlastně je takovým dozvukem i dnešní doby v politice. Takže tam to všechno začalo v 90. A Johano, ty bys řekl, že vlastně pro tebe ty 90. taky znamenají jakýsi předěl v kariéře, když jsme ukázali tu fotku, která to odstartovala, ale teď už píšeš i další knížky, napsala si i beletry, ale vlastně pořád se k těm 90. musíš vracet, protože pořád si tě i k tomu tématu vlastně třeba my jako novináři zveme. Je to tak, tak pro mě osobně to opravdu jakoby předěl je, protože to byla moje první kniha, 90. Ano, bylo pak trošku těžké se z toho vlastně vymanit a začít psát nebo se věnovat i jiným věcem, protože jak sám říkáš, lidi se na ty 90. často ptají, často se k něm vrací. A pro mě spíš na začátku bylo těžké odpovídat na dotazy typu, proč v té knize třeba chybí politika, proč tam chybí mafiánské kauzy. Chybí tam proto, že ta kniha byla psaná pohledem mě, jakožto tehdejšího dítěte. A jsou tam spíš tyhle věci, o kterých jsme se bavili na začátku, jako seriály, Tamagoči a tak dále. A já si myslím, že na 90. se dá nahlížet třeba 5, 7, 10 úhly pohledu. Já jsem si vybrala jenom jeden z nich. Takže mohla tohle si možná odpovědět, protože o takových aspektech píše třeba Jaroslav Komenta. A já jsem hrozně ráda, že se to tak děje a myslím si, že to je vlastně mnohem důležitější než moje jakoby popkulturní 90. Ale tohle konkrétně pro mě třeba osobně bylo na začátku trošku těžký odpovídat na tyhle opakující se dotazy, že to mohla být kniha, která by byla sonda do společnosti a podobně. Čím si vlastně vysvětlujete, že teď zažíváme takový boom 90. a té 90. nostalgie, Jaroslave? Zažíváme boom, jo. Přijde vám? No tak minimálně, když se podíváme i na tu popkulturu, vznikl seriál, vy jste připravoval ten dokumentární seriál Polosvět, který vlastně taky mapoval. Jako přijde mi, že těch 90. je hodně, sedíme v divadle Not, kde je mega úspěšné představení The Legend of Lunatic. Mimochodem doporučuju vám i divákům na internetu, pokud jste neviděli, to dopředu vyprodáno, ale skvělá esence 90. let, představení o Lunatic. To řeknu možná děsivě, jo, ale možná je to i tím, že dorůstáme do nějakého věku, kde začínáme vzpomínat na tu dobu minulou. A vymírá ta generace třeba válečná, myslím, z druhé světové války. To znamená, že se posouvá vlastně ta paměť té společnosti zase někam dál a myslím, že ty 90. jsou v podstatě takový jako sexy i z pohledu toho, že se na ně dá vzpomínat i v dobrým, protože už jsme to zažili jako v době, nové době, po revoluci.
Zatímco, když budeme takhle nostalgicky vzpomínat na 70. nebo 80. leta, tak to není úplně jako dobrý. Je samozřejmě asi nutný si připomínat, co to bylo za tu dobu i tehdy, ale mnohem jako barvitější a možná i etičtější pro tu společnost je rozebírat ty 90. a dál. Johano, pro tebe je to ta nostalgie právě na to naše dětství, protože my jsme stejný je ročník, tak, jestli to můžu teda prozradit. A vyrůstali jsme oba v 90. asi tady jako většina z nás. Ale já souhlasím s panem Kmentou, že se to vlastně tak posouvá, že byly to 70., 80., 90., že takhle se to prostě posouvá vzhledem k tomu, jak my stárneme, že za chvíli bude in millennium, pak 10. léta, pak 20. léta, to je normální. Ale myslím si, že jeden z důvodů je ten, proč jsou 90. tak populární, že i v zahraničí poměrně dost byla in třeba různá 90. móda. Já nevím, když se podíváme na edice nebo třeba tenisky v Americe, tak všechno odkazuje k 90. Že takhle to byla vlastně kombinace více věcí, proč ty 90. jsou in. A tady je to znásoben v Česku a potažmo Slovensku tím, že to prostě byla porevoluční dekáda plná takových ať už politických, mafiánských, anebo popkulturních bizáru, jak já říkám, fenoménů a tak dále. Tak je to takový jakoby znásobený. Když se sem Jaroslave vlastně všechno valilo z toho západu, jako filmy, muzika, prostě všechno to, co tady logicky do té doby nebylo, bylo těžké si vybrat, co je balast a co je třeba kvalita? Bylo těžké se zorientovat v tom množství i pro vás, jako pro člověka, který už byl v tom produktivním věku? Já si myslím, že ten přebytek jako toho, co si můžete vybrat a co nezažíváme posledních 15-20 let až teprve. V těch 90. to bylo takový, že jako televizí tady nebylo tolik jako na výběr, jo, typově. Nebo že byste si mohli na každém rohu pomalu pořídit nějaké luxusní věci na sebe třeba. Jo. Já jsem prostě fakt jako ještě jako ta generace, 20 let jsem žil v komunismu, sice jako malý dítě nebo jako student, ale měl jsem problém třeba si pamatuju na konci 80. let si koupit nějaký skvělý triko nebo pořádný džiny, protože to bylo dostupné jenom v Tuzexech. Jo. A když přišla ta doba po roce 90, a bylo to možné si nakupovat ne polotajně, pomalu za bony nebo za marky, no v normálních obchodech, tak to byl ohromný boom a stejně se to velmi brzo vyprodalo. Říkám, to byla ta první polovina 90. let. Pak už to bylo něco jiného, ono to souvisí i s tím cestováním. Vlastně jsme si mohli, kdo jsme na to měli, tak jsme si mohli prostě sebrat a mohli jsme minimálně do Rakouska nebo do Německa si tam ty věci koupit, ty nedostupné, takže se kompenzoval vlastně ten nedostatek, který ještě tady ze začátku byl. Myslím si, že hodně to tady válcovala takový ten, že byl nedostatek z té doby minulý všeho možného, co bylo na západě, tak i ta produkce třeba filmová nebo hudební, tak bylo skvělý, že najednou sem jezdili prostě lidi, zpěváci, kapely, který jsme mohli jenom zírat, anebo jenom poslouchat. Kdysi dávno v rádiu Luxemburg, což byl takový jediný pořádný hudební pořad, který se dal chytit, když ho náhodou komunisti nerušili rušičkama. Jo. Takže já si pamatuju jako mladý kluk, že jsme nahrávali s bráchou vždycky v noci, když rušili ty rušičky nejméně, tak jsme nahrávali ty písničky tehdy v té době na magnetofon a pak jsme si je pouštěli. A takže to jsme věděli, jak vypadá nějaká muzika. Já si pamatuju, byl hrozně populární nebo koncem 80. let se hodně mluvil o Raymanovi, o filmu, který prostě, ve kterém hrál Tom Cruise a Dustin Hoffman. O ten autistickým bratrovi, jak on tam byl, hezky stvárněný. A byla tam skvělá muzika. A já jsem to slyšel na tom Luxemburku vlastně a vůbec jsem si to nedokázal ztotožnit, z čeho to je, protože to u nás jako nebylo. A najednou po tom 90. roce vlastně to přicházelo všechno sem a mohli jsme vidět ty filmy, které jsme předtím vidět nemohli, za prvé. A za druhý vlastně ty nové věci, které vznikaly v těch 90. letech. A poslední k tomuhle tomu taková jako zmínka. Já si myslím, že nám hrozně moc pomohlo vlastně, když se došlo k rozpuku, a to je po milénu a dál vlastně jakoby internetu a sociálních sítí a všech těch jako pro mě jako největší pecka je vlastně YouTube. Jo. To je vlastně něco, co vám umožňuje nahlížet na tu minulost něčím, jakože to vidíte skoro jak v reálu, prostě tam jsou příspěvky, které jsou z konce 80. let, z začátku 90. let a já jsem třeba řadu
osobností veřejného života, ať je to, myslím, jako společenského, zábavního průmyslu, filmy nebo herce a nebo zpěváky, viděl vlastně až díky YouTube. Já jsem si pro vás, tady diváky v Pražském Nodu, připravil takový malý test. Vlastně s obou, čerpal jsem z děl a knih obou dnešních hostů, jak Jaroslava Kmenty, tak Johany Fundové. A máme tady několik cen, konkrétně tři, tak když to bude opravdu jako výjimečná odpověď, ale pak si to necháme i do dalších rubrik, tak můžete vyhrát knihu Jaroslava, nejnovější knihu Jaroslava Kmenty, Světská mafie. Tak, schválně. A začneme zlehka, začneme jednoduše. Jak se jmenovala postava, kterou hrál v Pobřežní hlídce David Hasselhoff? Mitch Buchanan, to vás řeklo víc, tak nikdo knihu nevyhrává, to bylo spousta lidí. To ještě budou těžší odpovědi, nebojte, to budou otázky, kdy nebude vědět nikdo a pak to začne být zajímavé. Pozor, co se zpívá v refrénu jedné slavné písně, kterou naspíval David Hasselhoff? Ano, a zaspíval byste kousek toho refrénu? Jestli to dáte, tak vyhrajete knihu. To byl kolega, a pardon, a vy ji nezaspíváte? Ne, dobře. Nebo dal byste? Vy jste to uhodl? Jo, bohužel. A zaspíváte? Huga čaga, huga, huga. Tak máme tady prvního výherce. Gratulujeme. Pak si to můžete také nechat podepsat. Jak se jmenoval protagonista harvardských fondů, který při kuponové privatizaci sliboval jistotu desetinásobku? To nevyhráváte zase nikdo, protože vás bylo spousta. Pozor, kdo moderoval pořad Riskuj? Výborně. Pardon, Jan Kasl? Ne, Rosák. Jan Rosák, Riskuj. Přátelé drobného hazardu a riskování. Kdo moderoval Kolotoč? Taky víc vás bylo, dobře. Ve kterém roce padla druhá vláda Václava Klause? Ještě jednou. 1997. Správně, máme tady dalšího výherce. Gratulujeme. Kdo se stal poté úřednickým premiérem? Máme dalšího výherce, ano. Správně. Pozor, teď zase přejdeme do popkultury. Jak se jmenoval titulní představitel v seriálu Herkules? Kdo ho hrál, respektive? Jak se jmenoval ten herec? Kevin Sorbo. Ano, můžeme ještě i tu čtvrtou knihu věnovat. A vy už máte spolu, tak to je manželský pár, tak to dobře, tak ještě kniha nám jedna zůstala. Jak se jmenoval majitel Discolandu Sylvie? Výborně. Řekl to první, no. Tak chcete? Chcete mu to dát? No tak jo, tak mu to dejme. A pozor, jaké exotické zvíře zelené barvy tam měl? Ano, taky krokodýla, správně. A teď pozor, to je otázka těžká a tady si vyberu nějakého dobrovolníka. Tak jdu tady za vámi, tady na toto křídlo. Jestli uhodnete, a to je typovačka, jo, takže typněte rok, ve kterém roce vyhrál superstar Samer Issa? 2006. Ne, ještě někdo? 99. Ne. Vy? Pozor. On ji nevyhrál. Správně, Samer Issa superstar nikdy nevyhrál, dámy a pánové, byl třetí. Jak se jmenovala žvíkačka, na kterou dělal reklamu Jaromír Jágr? Buba tape. Ale možná to byla i huba. A poslední otázka, kdo zavraždil Františka Mrázka? To se nevím správně. No to je poučené publikum. Děkuju moc za spolupráci. Bohužel teda jsme rozdali jenom čtyři knihy, ale zasloužili byste si víc. Ještě tady mám kazetu Barbory Polákové, můžu věnovat. Kdo měl nějakou jednoznačnou odpověď? Chcete někdo kazetu Barbory Polákové? Mám k ní i tušku, abyste si ji mohli přetočit na moment. Já vám ji dám kolovat, nebo koho určíme, kdo. Vy jste uhodla, že Samer Issa nevyhrál Superstar, tak vám věnuji kazetu. Máte si to na čem přehrát, prosím vás, ještě? Pardon? Ve sklepě se něco najde. Výborně, tak to je dobře. Tak můžete oživit svého Walkmana a přehrát si kazetu. Další otázka. Tipli byste, co se stalo na české mediální scéně 4. února 1994? Už nám došly ceny. Ale uhodl jste to. Vy máte. Správně. Začala vysílat televize Nova. Johanu, pamatuješ si na ten okamžik? Na ten okamžik konkrétně ne,
ale docela mě to ovlivnilo. No právě, a v čem a jak? Já jsem hrozně ráda sledovala Volejte řediteli o víkendu. Já jsem tam i volal jednou. Já jsem tam volala několikrát. Třeba kdy bude poslední díl Esmeraldy. Ale to nebudeme nikomu říkat, to je docela trapný. Ale... Dobrý, tak máme jasný titulek na YouTube. Johana Fundová, Pior 90, volala jsem řediteli, kdy bude poslední díl Esmeraldy. Dobře, děkuju. A to je docela jakoby opodstatněný, protože tehdy, jak probíhaly nějaký soudy z C21 a s Novou, tak byla pozastavena, vlastně bylo pozastaven vysílání Esmeraldy. A nebylo úplně jasný, kdy ty poslední díly budou. Ale potom proběhla na Václavském náměstí demonstrace divaček za Esmeraldu. Takže potom se TV Nova rozhodla velmi rychle tuhle špatnou situaci vyřešit a nasadili Esmeraldu ne ve 3 hodiny nebo ve 2 hodiny odpoledne, jako do té doby byla, ale v 8 hodin v pátek večer. A tím jsme se stali jedinou zemí v Evropě, možná v západním světě, kde možná byla, na světě, na světě, kde byla Esmeralda vysílaná takhle v prime timeu v pátek večer. Sledoval jste, Jaroslave, Esmeraldu? Vím, že to sledovala rodina. Já jsem byl informován o nových mikroposunech, ale nějak jsem nechápal, proč to někoho zajímá. Já jsem si nosil domů jiný příběh. Ale teď vážně, a využívá jako z té mediální scény zase, byl to velký zlom pro českou mediální scénu, nástup jako silné komerční televize, toho, jak začaly dělat televizní noviny, toho, jak tam začala být prostě zobrazována Černá kronika a tak dále. Byl to posun pro česká média? Ano, byl to zlom, si myslím, jakoby v tom nastartování nějaký další fáze vývoje českých médií. Oni ze začátku, ať se to dneska nezdá, tak docela inovativně přicházeli s publicistickými formáty a tam se věnovali vlastně kauzám docela důkladně. Myslím, že i ve zpravodajství hodně často přicházeli reportéři se zajímavými typy nebo analýzami a kauzami. Takže to, co třeba my jsme napsali v Mladé frontě dnes anebo v jiných médiu, a bylo to zajímavé, tak pokud to nepřevzala tehdy prostě televize Nova, tak si myslím, že to mělo 50% potenciál jako zásahu v té společnosti. Když to převzala televize Nova, tak se z toho stal fenomén. Vás ta televizní novinařina nebo televizní investigativa nelákala? Já bych se na tu úrazovku nevešel. A tak to vůbec jako není předpokladné, ne, jako s vaší erudicí, s vašimi schopnostmi. Já si dělám legraci, ale já jsem nikdy k tomu neinklinoval, protože já jsem byl takový hodně uzavřený do sebe, a ono vlastně, když vznikají i knížky nebo delší texty, tak jste hodně dlouhou dobu sám a mluvíte sám se sebou, když to takhle řeknou u toho počítače. A když to děláte 10, 15 let, tak vlastně neumíte používat to slovo tak dokonale, jako třeba používáte vy, že jo? Děkuji, to jsme si nedomluvili, prosím vás, ale vystřihnu si to potom na své sociální sítě, tuhle poklonu od Jaroslava. Já mám 90 a Novu spojenou, ale s něčím jiným. Já nevím, jestli jste to třeba neměl v tématu dalším, ale pro mě je to ESO, Terezy Pregnerové. To, na to jsem doma koukal já. A společné téma. Ano. Na ESO jsem taky koukala, ale já bych ještě ráda souhlasila s těma nevšedníma a zajímavýma formátama, který Nova přinášela, protože já si myslím, že takový Ačko nebo Tabu opravdu byla kvalitní publicistika a do té doby nevídaná v Čechách, takže za to klobouk dolů televizi Nova. A začínal tam třeba Martin Veselovský a další dnešní ikony žurnalistiky. Ale i Josef Klíma, Janek Kroupa, potom později spoustu těch jmen. Ale tady jsem slyšel taky, někdo zmínil jeden takový publicistický pořad večerní, slyšel jsem to tady správně, vy jste to řekla? Peříčko. No, ale to taky bylo vlastně jako vážně, že jo? To nebylo zas tak erotické, to bylo spíš jako taková to erotická publicistika. To bylo tak na půl cesty, na půl cesty. Já jsem to měl zakázaný, tak já jsem neokoukal. Nevíte, o co jste přišel. Johano, ty jsi tady donesla ledvinku. Ano, už jsem z ní vytáhla to Tamagoči. Taky byl populární pořad Kufr, kde se hádali předměty. Nevím dál. Mohli bychom vyzkoušet, jestli uhodneme, co máš v té ledvince? Tak super. Já bych jenom ráda řekla, že tahle ledvinka má na sobě motiv Beverly Hills 90210.
je koupená ještě před boomem devadesátek, někdy před 10 lety. A tehdy stála v sekáči asi 40 korun, zatímco dneska by podle mě stála třeba 500 korun. Takže... Můžeme ji vydražit potom. A co tady v ní je? Tak uvidíme, jestli... To bylo jenom to Tamagoči? Ne, je tam víc věcí. Ale můžeme dát hádanku. Já sama asi nejsem úplně jistá, jestli třeba někdo se trefí, co by tam tak mohlo být, co by mohla skrývat ledvinka z 90. let. Nějaký předmět. Typy. Pogy? Tak se podíváme. Podíváme. Jsou tam pogy? Jsou tady. Fakt, jo? Je jich tady pár pogů. Ikin. Teda, no. Házítko. Tak co tam ještě dál? Dál tady máme kazetu Čágo Belo Šílenci, čímž navazujeme na to ESO. Pak tady je disketa. Potom... Já myslím, že to budou hádat. Jo, no tak dobře, tak ještě tady jsou dva předměty. Já budu dělat Čmaňu a ty budeš dělat Aleška Ulma. Jo, tak počkej, a tak to teď, když to prozradíme. Je tady takový prášek v pytlíku. Který se nešňupe, ale mnozí z nás to dělali. Jo, já se zvrával na jazyk vždycky. To je to vyrůstání v 90. Pozor, ano, běžím za váma. Tank. Je to tank. Správně. Přesně tak. Tak to bych možná i takhle darovala. To můžem darovat? No. Ano, už to je prošlo asi, ne? Ale on je totiž nová edice. To je do roku 2023? No. Tak můžem věnovat, tak vyhrála jste tank. Výborně. A pak tady je taková už trošku osmdesátková věc, která podle mě přežívala do začátku 90. A můžu to dát někomu ohmatat, jestli to poznají podle hmatu? A nebo můžeme i zvuk vyzkoušet? Je to tak. Kdo to uhodl? Tak vy vyhráváte tady knihu Aleše z Lunetiku, věnovanou divadlem Not. Můžete si přečíst o Alešovi, další knihy byly rozebrány. A poslední věc je naopak už trošku mileniální. Ano. Takhle šáhni si tam. Můžu to vytáhnout? Díky moc, že jste se dodívali nebo tento díl doposlouchali až sem. Dále uvidíte toto. Jaroslave, cítil jste se jako novinář nebezpečně v 90. letech? A už tehdy mi připadaly jako starý dětkové. Nechci jmenovat. Co máš na mysli? A pak se k tomu najednou začal přidávat. No ale další soud, další případ. Já jsem ze své podstaty hrozně roztomilý člověk. Já jsem, jakože já jsem skorumpovaný komotr kmenta. Když člověk má tu knihu v ruce, tak není poznat, kolik času zatím vlastně autor stráví. Jak odstranit mafiány, Johano? No. A jsme na tom dneska hůř nebo líp? Jsem si neuvědomoval třeba i řadu jako rizik a nebezpečí, že tam jsme se třeba museli jakoby omluvit. Většina tohoto mashupu už je jenom pro mé podporovatele na herohero.co/Michael. Budu moc rád za vaši podporu, budu rád, pokud tento díl budete sdílet a šířit dál, nebo pokud dáte odběr mému kanálu. Díky.